Zdarec, vítejte zpátky u Crusader Kings 3. Konečně jsem zjistil, co tady dělá tohle armáda. A jak to tak vypadá, tak můj hraní se proti hrabě Bořivoj? Je takhle. On se totiž brání proti tady tomuhle, teď si nepamatuju, to je Slavibor. A tady můj syn Kuřivoj mu navíc vyhlásil válku za účelem to tady dobít. Vole, ten ví, co má jeho tatík rád, tyjo. Tak to za to, tomu samozřejmě schvaluju. A já mezi tím asi musíme, blbý je, že máme pořád příměří s tímhletím debílkem. Mám dluh a nemůžu vyhlásit válku. To by mi zhoršilo, když ji vyhlásím ve chvíli, kdy mám příměří, tak mi to strašně zhorší ty statistiky. Ale problém je, že tenhle zmetek má 134 bodů zlata, jako je slaboučkej, nemá spojence, má tady poslední državu. Jako, kdyby se mi podařilo ho dobít, tak můžu někde začít investovat, že jo, abych měl větší víc peněz. Protože investice jsou ve středověku hrozný problém, vzhledem k tomu, že nemůžete peníze jen tak natisknout nebo vyrazit, musí být založený na zlatě. Jo, a taky si musím udržovat dobrý vztahy tady s těma. Ludvík, mladší Itálie, máme s nima dobrý vztahy. Pokud by to šlo, tak bych mu nabídl pak nějaký sňatek, ale ten ho určitě nepřijme. To jsou ty Frankové, co mi vyhlásili válku kvůli tomu, že jsem nebyl křesťan, ale pak už jsem křesťan byl, úplně dobrovolně, přísahám. A jo, a ještě jeden problém tady je. Ten týpek odsaď, jmenuje se Slabivor, chce místo v radě, to by mě měl fakt rád, čus moje pravá ruko. Ale teďka mě má rád, ale ne za stolik. A ještě jedna důležitá věc. Kde pak to bylo? Jo. Přišel nám totiž novej rytíř, který má správcovství 17. Jako hrozně rád bych ho vyměnil tady za hrabě Spitimíra, kde je? Tady. Hrozně rád bych ho vyměnil tady za Spitimíra, ale to se bohužel nedá nic dělat, protože jaksi Spitimír je můj synovec a fakt důležitý vazal, toho bych nasrat nechtěl. Počkat, je v radě, takže plus 100. Jo, on obdržel hrabství, takže ještě... Počkat, ale on obdržel hrabství, takže ještě 50 let bude mít bonus plus 40, takže ten by mě měl upřímně řečeno docela rád, i kdybych ho z té rady vyhodil. Bohužel nemá cenu ho nikam jinam dávat, protože on má hrozně blbý statistiky jiný. Hele, a je mu kolik? Kolik mu je? Je mu 35, takže ještě hodně dlouho bude trvat, než nějaký jeho syn teda... Což jde s jeho syn, to měl teda 35 a 30, to je nemožný. Jo, to je jeho bratr asi, on. Jo, to je jeho bratr, on nemá děti. Tenhle ale taky budíš k ničemu. Tyve, všichni moji příbuzní jsou hrozný budíš k ničemové, to je strašný tohleto. Jaký je dnešní plán? Hele, chci dobít tady Lupsko. Tady Zistibor už je v prdeli, to už bude rána z milosti, ukončím jeho trápení. A mezi tím bych hrozně rád tady jmenoval za toho správce tady Deguse. Takovej tlustoprt to je, ježiš, to je tlustoprt, nenasytný, ale je odvážný a má dobrou bojovou zdatnost. A taky musím ukecat papeže, aby mi dal nějaký peníze, jo, peníze potřebuji od papeže. Nejlíp, až se dokončí ta intrika, tak za ním teda půjdu. Tenhle by mi zvýšil daně z domény o 18%, což by nebylo skoro nic, protože já ty daně mám nízký, takže tam zatím nechám Spitimíra. A myslím, že tohodle toho si nechám jako mistra karavany. Jo, on má dobrý správcovství, ale bohužel má pomalý válečnictví, takže nebude taková bezpečnost během karavany. To se nedá nic dělat, nemám mě rád, minus 18, ale já ho najmu, protože správce mistr karavany je levný, to si můžu dovolit. Tak jo. Budu mít rychlejší pohyb armády, plat při zahájení cesty. Cože, jaký plat při zahájení cesty? Jakože mu musím zaplatit za cestu, jo? Okej, tak to nic. To ještě nic. Tak, jak to vypadá tady? Když Zistiborovi budu moct vyhlásit válku až... Jak minus 1,1, to je nesmysl. Už mám najednou zase peníze dole. Teď já nemám nepovolaný muže ve zbroji. Pomalení výstavby, ježiš, to je debil. To je proto, že tady bojujou tyhle ty. Ne, tak už jsem zase v plusu. Já to nechápu.
Velkonáčení Lubomír prohrál válku. Jo, už se tady rozpadá, už se to tady rozpadá. Musíme si vzít, co potřebujeme. Ježíš, on prohrál. To je vůl, on můj syn Kuřivoj prohrál. To si děláte legraci, to jste teda hodně podělali. Vždyť už to měl skoro dobitý, mohl to město dobit, vzít tohohle jako zajatce. A donutíte k ukončení války, to je hrozný. Jo, maršál teda zvyšuje kontrolu. Jo, nad shořelcem kontrolu nemáme totiž. Hrabství nemá moji kulturu ani jazyk, to je blbý. Tyhle ty to teďka dobijou. Jo, Kejseromáku, díky za předplat, za Prime předplatný, díky. Blbý je, že teďka to dobijou tady tyhle ty a já budu mít hovno. To je hrozný. Jsi mi mě takhle načnul. No nic, už jsem teda v plusu, můžu vyhlásit válku. Co se stane, když poruším příměří? Můžu si ho takhle vazalizovat, nebo dobít jeho svatou válku za hrabství. Ale počkat vlastně. Jo, porušil mír na 3 roky. Všeobecný názor minus 50 a ještě je to zločin, to nechci. Ok, tak to nemůžu, to zatím nemůžu. Velkonáčení Gardomír byl zajat svatoplukem během obléhání Bratislavy. Ježiš, oni Slezani tady prohrávají válku, bože. Nemůžu ho donutit, aby ho pustil? Asi ne, co? Jo, já ho můžu zkusit svést a šance je 12%. On je teplej, asi. Ok, můžu si dát další perk diplomacie. Jo, potřeba bych tohleto, to pružný příměří, ale bohužel to asi nepůjde. Důvěrnice, každý přítel určen vládnout, tohle by bylo, děti to nemám, děti už nebudu mít, mám jenom jedno. Jo, cena za Casus Belli je nižší, přirozená hrůza a vyšší růst kontroly. Tak já dám ty přizpůsobivý tradice, no, zkusím to pružný příměří. Ježiš, tady už jsou 2 armády, jo? Co se to děje? Nemůžu jim taky vyhlásit válku a jít pomoct? Jo, já bohužel nemám Casus Belli tady. Mohl bych teda vyhlásit svatou válku za vévodství, ale na to nemám... Jo, musel bych mít vysokou zdatnost. Této výhře vedla, jo, rodinná reputace, jasně. Ale problém je, že když jim já vyhlásím svatou válku, tak budou moct, tak si to budou moct jednoduše zrušit tím, že konvertujou prostě, že jo. To by musel záštita tady udělat ten nárok, ale problém je v tom, já vlastně nemám... Jo, Dead Goose bude teda mistr lov, vrchní lovčí, nevím, no. Neblbý, ty jo. Proslavili jste se odaností své víře. Takže už můžu vyhlašovat větší války, ne? Populisti, jo? Se chce osvobodit od cizí nebo ve zvědecký vlády. Jo, to bude... No jasně, že jo. Protože jsem je obsadil. Blbý je, že vždycky, když vynalezne ten háček, což já na něj mám háček, blbý je, že když vynajde ty nároky, tak musíte za ně zaplatit. Papež mi to zlato furt nemá, já nemám tolik víry. Jo, on nemá 100, on je bez peněz, má plus 15 měsíčně, ok. Tak až budu mít ale 250 víry, tak si o ty 200, tak si o tu 100 řeknu.
Tyve, oni tady válčejí mezi sebou. Furt ještě máme to příměří a hlavně nevím, jak dlouho to příměří trvá. Bude trvat asi několik let, co? Ty jeho prachy bych fakt potřeboval. Když dostanu tohle, toto pružný příměří, tak budu mu moct vyhlásit válku bez postihu. Technicky za to, kdybych vyhlásil svatou válku a šel hned dobít jeho hlavní město, tak by nemohli nic dělat. Tak nestihli by vlastně ta AI by tu víru nestihla přijmout. Tyhle, samozřejmě, když tady Reichenbach obsadí, tak budu šťastný. Co se stalo? Můžete nabídnout postavě rukojmí, jo, nechci. Ale s Slavomírem jsme v pohodě. Bych ho vyzval k deskové hře. Přátelská hra, když... Problém je, že když prohraju, tak ztratím, tak získám hrozně moc stresu. To je hrozný. Ale já nemám tak vysoký stres teďka. Takže jako klidně bych si s ním mohl zahrát, no. O reputaci hrát, co znamená ta reputace? Jo, hra o štěstí. Jo, zaplatím peníze, nebo... Jo, tohle jenom, že... Jo, takže, přátelská hra je, že to je o stres, aha. A taky je to možnost ho vystresovat, aby umřel asi. Ale s Velkou Moravou bych měl být za dobře, nechci se... Ty jsou teďka silnější než já. Nadřazený, no. Jak jaká probíhá? Já neprobíhá žádná intrika, jo? To má peněz. Jo, já ho můžu požádat o zlato. Bude přijato plus 3. Každý fanatický vazal, ale on mě ztrácí názor. Jo, nebude mě mít rád, ale on mě má rád, papež. Super. Ohohoho. Zvážil jsem tvou nepříjemnou situaci, rozhodl jsem se tvé žádosti vyhovět. Možná ti tyto peníze pomohou ve tvé zemi šířit pravou víru. Jo, díky kámo, díky. Actually si koupí prostitutky like a boss. Hele, je to okupovaný tady. By bylo fajn, kdyby to zvládli všechno. To bych ale musel těmhletěm vyhlásit válku. Počkat. Když mu vyhlásím svatou válku... To nemůžu. Já nemám víru. Můžu jenom za to hrabství. Jo, aha, já nemůžu, protože... Jasně, protože jsem teďka všechnu víru utratil za toho papeže. Tohle je bohužel kmenový úkryt, takže odsaď není moc daní. Takže teď asi budu muset požádat svého. Jo, počkám teda až... No, bude to trvat 4 roky, no, to je strašně dlouho. Takže potřeboval bych vyfabrikovat ten nárok. A nevím, jestli ve chvíli, kdy ho pošlu fabrikovat nárok... Jestli se to, ono se to asi přeruší, ale. No, ono se to přeruší. A co se dá dělat? Tam to, tady to území potřebuje, to takový jednoduchý cíl. Kdyby tady můj vazal dokázal to dobít, bylo by to super. Jenom škoda, že budu muset zaplatit za ten nárok. Samozřejmě teoreticky bych ho mohl i vazalizovat, no. Ale já chci jeho peníze. Ale počkat. Já jsem to teďka zrušil, co to? Nevím, že takhle víc na výsledek zanikaly království, jak naděje, jako... Tyve, to není moc jako přesný, ale... Já to reloadnu a asi si z něj udělám vazala. Až umře, tak to budu moc převzít, když mám tu pravomoc koruny, ne? To bude lepší. Jo, ale stejně vlastně to nejde, protože... Dobrý, tak si ten titul nechám dát, už to nejde zrušit.
a zapnu, aby se to ukládalo každý měsíc. Já je to zaplý. Škoda, že nemůžu být dva biskupy, aby tady šířili jedinou, tu jedinou správnou pravdu. Ale fakt škoda, že jim nemůžu pomoct tady. Tady Slabivora pak budu muset pozvat do té rady asi. Já vím, no, je to dobrá hra. A tady to zatím je reálný, tohle, jak tady blbne Itálie. Jo, teď mají ale brutální občanskou válku v Itálii. Tak ty tady obsadí asi jejich hlavní město. Já chci ty jeho prachy, že jo, zjistí Borovi. Jo, tady ještě ke všemu povstání rolníků. To se stát může, ano. Ty, ale snad můj syn neumře, ty. Bylo nepříjemné. Jo, on je možný, že já ho odvolám tady, že on bude v klidu si. Ty vole, těch rolníků je nějak hodně. Všechno na světě, co se to stalo? Proč má sera Bohdana samá modřina? Udělalo to jiné dítě? Nechci o tom vůbec mluvit. Neotravilo nějakého šlechtice, který se pak rozložil? Zdá se, že v něm vzbuzují strach i mnohotavé stíry. Možná v nich to oboje dítě spatřuje útočník. Pořád co lidi zase ostražitosti na sebe. Líbej se lidem a budeš v bezpečí. Bude třeba utíkat dítě moje. Jo. Paranoidní, paranoje v pohodě. Jo, ale blbý je, že zvyšuje stres, no. Plachý je taky, bylo třeba utíkat, vlastnost zbabělec. No dobře, no, tak zůstaň teda. Ok, tak já teda povolám svou armádu. Záštitu teda pošlu zase konvertovat Boleslav, ačkoliv bohužel on začne od začátku. Aha, já nejdřív musím vyhlásit válku a pak až povolat. OK. To se mi nepovedlo úplně. A ještě si vzít to pružný příměří. Váš vazal Detrick vytvořil. Chtějí nižší pravomoc koruny, nemá dost cel na ultimátum.
Ti nezávislost na svým, jo, tohleto. Já si ho nakloním, no. To pak snad zruší. Tak jsme na tom, takže pružný příměří, abych neměl postihy za po jeho porušení. A vyhlásit teda... Jo, aha, ale... Jo, to je bohužel... Jo, nájezd. Okej, musíme potlačit nájezd. Kdo to je? Jo, bohužel z Velký Moravy, no. A je, šíří se tady nákaza v alej. Jo, tady je nemoc, okej, tak aby... Odolnost vůči nákaze byla vyšší, no. No nic, musím povolat tu armádu a jít se postarat o ty. Prohrál. Ty vole, můj syn je fakt dobil, tak to je nedobrej. Výborně, kuřivoji, jsi dobrej. Zdrhnul zmrt. Dobrý, nějaký peníze jsem taky získal, možná. Jo, jeden rytíř zahynul, dobrý. Teď by to chtělo... No chtělo by to je dobít tady, že jo? Tady je ještě Cedinia, aha. No, ty jsou stejně silný jako já, to je blbý, že by se jim k ním mohli připojit. Musím dobít hlavně to... A je konec, už to dobili tady nahoře, já jsem utratil ty prachy za ten nárok úplně na nic. Ach jo. To je v prdel, já jsem ty peníze utratil a on se pak radši přidal k těmhletěm zmetkům. Jo, Lužice se teda už sjednotili. Král Ludvík mě nemá rád, super. Škoda, že nemůžu získat ten nárok tady i na Velkou Moravu, když tady mají ty nemoce. Oni nemají spojence, to je ten problém. Kej, Detřicha jsem si teda naklonil. Šestiprocentní šance, že se mi povede ho zavraždit, tak to asi nepůjde.
On je nemocnej, že jo? Kdybych mohl vyhlásit tu válku za celý vévodství, bych měl 160 bodů piety, by to bylo super. A spíš jsem měl si nechat vypracovat nárok sem, no. To už je ztracený. Tady je to. Ne, kde je to pozvánka na lov? Já jsem to přece nezrušil. Okay, tak to musím nahrát, protože on mě snad na ten lov pozve znova. Čus, šejme si. Jo, najmout vynikající koně, žádné náklady. Jo, to bych musel mít nějaký vylepšení, nějakou vylepšenost. Tady žádný nebezpečí není. Ježíš, hnimis. Jindřichu, slékněte se, půjdete vepředu. Získává na 3 roky vysátí komáry, drobná penalizace, ježiši. Ach jo. Ježiši Kriste, já ho můžu zabít. Jo, hlavně dětřich je nebezpečná metoda. Jo, nevyšlo to. Všechno se postralo. Ztrácíte stres, protože jste lovec, dobrý. Jo, něco se pop, něco bylo dobrý. Jo, tak aspoň jsem ztratil ten stres. Oni si to tady rozeberou regulárně. Je okupováno postavou vůdce, to je ta rolnická vzpoura. Ježiši, trest lesy. Jindřichu, pomoz mi. Jo, jo, to jsou hejnovrán. Hejnovrán. Tady máte chleba, nechte mě být. Ježíš, já musím zaplatit vranám do prdele, jenom bych se dostal zpátky. Získáváte stres, protože jste paranoidní. A kurva. No dobře, no, tak najdeme jinou cestu. Ještě klik. Sůl vrana. Když jsem byl na trůz bohnaný pozornost, byl zločinec spoutaný řetězem k pranýři. Bohnaný chvíli hleděla. Jen se, když jen kašla brslovou, odvrátil oči a odešla. Zločinec nestojí za tvou pozornost, ztrácí vlastnost bezcitní, arrogantní. Žádné dítě nepřineslo tomu chudákovi vodu, kterou prosil. A mě to dojebe stres. Protože jsem asi paranoidní, no. A jo, buď bezcitná, Bohdano.
Čus. Nyní jo. Jste uzal korespondence, doufám, že vás tento dopis dobře naladí. Jo, budeme si psát. Získáváte stres, protože má vlastnost pokorný. Ježiši. Mě všechno hrozně stresuje, ty jo. Ale tak já teda zkusím... Jo, já vlastně nemám tu zbožnost, já nemůžu vyhlásit žádnou svatou válku. To je v prdeli, kdybych mohl vyhlásit ten... ...že na naší korespondenci. Filozofické debaty jsou vždycky zajímavé. Přesto, že ptám do které první země. Prosím, řekněme o investiční příležitosti. Pošlu do neznamení mého uznání. Jo, v Drážďanech ale nejsou žádný peníze, ale jsou tady... Dlouhý domy, velký odvody a růst kontroly. A taky nějaký daně tady jsou, tohle by šlo. Ale říkám, potřeba bych vypracovat nárok. Že jsi cítil jako pitomec, poslední dopis byl tak zamotaný, že jsi pochopil sotva jednu větu ze tří. No tak, Ludvíku, nebuď ublíženej, sakra. U koho bych mohl ještě prosit o prachy? U papeže už asi ne, no. Ten nemá... Jo, on nemá... No, utratil jsem všechnu víru. Tady mají všichni spojenectví. A nejsem s nima i já spojenec? Nepřijme, nemá mě rád. Jo, on má hodně aliancí už, tak proto. Ach jo, 64 let a jsem mrtvej. F. Ach jo, až do své smrti žil plný a dlouhý život. No ty vole, 64 let, to není moc. Vévora Kuřivoj nastoupil na trón, že se dočká splní svých plánů, musí očekávat, že se v říši pomalu odhejí velké změny, ale velmi pomalu. Ježíš, já mám málo peněz, jo. Kolik mi je? Ne, je mi 32, tak mladej nejsem, ale spíš mě děsí, jak málo mám peněz. Protože všechny domény mám já a z nich nemám a nemám z nich žádný příjmy. Nezbyly mi nějaký nároky mimochodem. S ním mám bohužel příměří, byl odstraněn zákon. Omezené kmenové pravomoce už neplatí. Jo, omezená plavora moc koruny mi zůstala. Já bych potřeboval tady vylepšit, já bych potřeboval to tady všechno feudalizovat, ale problém je, že na to nemám prachy a ty nemám šanci sehnat, že jo. Ok, tak, koho bych si potřeboval, jo, musím znova složit radu, co tato ženská umí. Spravedlivá hor... Máme vůbec děcka? Máme malýho... Já mám tři dcery a jedinýho syna. Tak, budeme ho teda vzdělávat asi na správcovství. No vyhlás, fungují tak, že vy můžeš najít, jo, to by mi vlastně dalo. To by mi vlastně dalo zbožnost, že jo, mohl bych vyhlásit u svatou válku, ok, udělám to, když tak. No, vyhlásíš asi raid a pak můžeš někde rabovat, aniž by byla vyhlášena válka. Jaký má tady... Slabivorek vlastnosti. Jo, týhle tý dám asi klidně učení. A no asi dá Slabivorovi, já bych Slabivorovi dal to správcovství. Tak, navíc on je můj dědic, že jo? Jo, je to můj dědic, takže na tohohle se musíme mu zajistit důkladný vzdělání, kde mu můžu dát... A počkat, jak se dává... Jo, tady, to bude tady. Jo, odvolat poručníka. Dobromil. Dobromil je dvořan zvízvený.
nevím, jestli je na to dobrý, ale jako, no, diplomacie je blbá. Ztrácí poručník vašeho dědice. Ludmila je dobrá správkyně, takže... Já teda svýmu synovi dám jí jako poručníka. Jo, ona ho bude vzdělávat. Protože má dobrý správcovství. Záštita vás neschvaluje. Ježi, jo, protože jsem prolhanej a krátká vláda. Tak si ho nakloníme. Byť to nemusí vyjít. Tak, kancléře teda... Nějakého diplomata dobrýho. Slávka nechci, chci mýho vazala, protože ten to vyžaduje, ano přesně tak. Správce bych dal, tyhle jako správce bych dal tu svoji ženu, protože ta je na to dobrá. Slávek z dynastie, brod ojnic, bůh a kladivo. Tenhle ten má 17 degus. Kdo je ještě mocnej vazal? Tyhle problém je, že už moc vazalů nemám, ne? Co zemřel můj otec. Slabivor by chtěl být v radě. A co chce? Diplomaci. Tak tomu dám teda zahraniční věci. Jo, to už. To už má tady. Ty vole. Jutřichovi je 17. Je mocnej. Jo, Dietřicha teda dám do rady jako správce. Má 10, takže ten bude dobrý. Budou vyšší daně trošičku, ale moc ne. Zvýšení rozvoje, ano, to jsem chtěl. Gertruda, to budu muset možná vyhodit. Ještě bych chtěl teda... Spitimír. Je, že já je tam nevidím, že jo, kdo je kdo. Počkat, to si můžu asi rozkliknout tu radu. Tenhle má 9, takže bratranec a vazal toho tam dám. Jenže problém je, že teď mám ještě jednoho, který hrál by slabivor, vazal a rytíř. Ten intriky má úplně blbý, jako ten vyžaduje místo v radě. Mám krátkou vládu, on je zlostnej. To budeme muset ještě počkat, ale slabivor není silný. Má jenom 2 hrabství, takže mě asi nebude moc drhnout. Jo a navíc katolíci nemůžou rejdit, přesně tak, ano. Jo, zkus děti provdat, ožení uzavřít a ten se pak obsadí nějaké území sousedu. Počkej, ještě jednu věc musím udělat. Čas medvěďáku. Zkus děti provdat, oženit. Jako jo, mám, ale oni jsou strašně malí, ale to asi nevadí, co? Král Karel z Frank. WTF? Děti narozené budou krále Karla. Počkat, je moje 61, já bych mu dal 9letou holku. To kurva, nejsme do prdele, ty vole, nejsme Mohamed přece. Na věku nezáleží, hlavně by ti spojenci měli pár tisíc mužů, ano, přesně tak. Ale nemůže tady být někdo aspoň trošku mladší? Čekáme, až jim bude aspoň 15. Vím, možná mě to bude stát všechno, ale co se dá dělat. Co je tohle? Můžete umístit regiment mužů ve zbroji. Jo. Měli byste feudalizovat kmenový dřevy. Já bych moc rád je feudalizoval, ale ono to stojí penízky, víš, hro? Musím to dát nějakému svýmu... Jo, tady Hradec. Hradec je kmenový, jo, ten už má někdo jiný.
Já bych potřeboval vidět, kdo... Já bych potřeboval vidět, kdo má... Hej, jak počkat? Jak to, že se tohle... Jak to, že jsem od tohle přišel? Jak to, že můj syn od... Jak to, že jsem od tohle to přišel? Ne. Mám to furt já, ale... Jo, protože mám rozkliklý tohle, co blbno. Jsem se lekl. Tak, Hradec by teda měl dostat... Hradec má teda dětřich, ten má jenom jednu do doménu. Tak třeba Litoměřice, že bych dal někomu dalšímu. Ne, Litoměřice má slabý vor. Doudle by jsou furt kmenový a není tady nic, co by produkovalo daně. Takže doudle by dám asi tady Spitimírovi. Ale blbý to jo. A Prahu teda mám já, že jo? Jo. A baronství Gerat vůbec žádnou državu nemá, je to taky kmenový. Tady nic není. Takže tohle bych měl dát... Jo, tohle dám teda Slabivorovi. Mě má rád. Reichenbach. Nemá taky peníze, ale co se dá dělat? Teda Vogtland. Tam si nechám tady tohle, no. Krát je teda blbý, že v Plzni je taky kmenový úkryt. A no, tady je potřeba to feudalizovat, ale na to prostě nemám prachy. A ještě dlouho je mít nebudu. Jako ty peníze jsou teda dost broken, jak tak koukám. Nemůžu ani si nechat už vypracovat nárok. Zásnuby. Bohdana a Wilhelm. To je kdo? Rakousko? Tady je Rakousko? Jo, to oni je součástí Bavorska. Ale jo, to by šlo. Tak, Bohdana už je 12, tady tomu je 16. To dokonce i sedí. A dáme to alianci, jo? To bych bral docela. Budou jeho, šance na děti je střední. Ano, doufám, že to nedopadne blbě. Jako budu jim asi muset v nějakých válkách pomoct, ale co se dá dělat. Mimochodem, nemůžu si už koupit, mám 222 hlasů. To už bych si mohl mít možnost koupit nějaký ten perk, ne? Náklady na další odkaz 750, tak to bude na dlouho ještě. Kde je Čáslav, prosím tě? Jo, myslíš kvůli těm tomu... Jak to myslíš s těma? Že mám, že pro Česko je hlavní město Čáslav, protože hlavní město Čech je Praha. No a co s tím? Je tady důl, ale já ho nemůžu postavit, protože stojí 485 zlata. To bych pak musel Spitimírovi vzít ten titul a vzít si ho pro sebe, ale to prostě zatím nejde, protože já mám měsíční příjem 0,8, já nemám 0,6, já nemám nic absolutně. Já furt nechápu, jak je to s těma penězma. Jediný, co tak můžu postavit, obstavit sem tam nějaký farmy, ale tady to má záštita.
No, ježiš, to stojí 180, protože máme zpomalení výstavby, aha. A i tak, ty daně jsou 0,3 měsíčně, to je nic. Čus, Renfri. No mám málo držeb, protože ty ostatní nejsou... Však nic tam není feudální. Jediný co, tak bych musel tady tomuhle sebrat ten titul. A dát mu třeba, jo, tam už je dětřik, dát mu třeba, já už mu nemám co dát. No jenže problém je, že já tady můžu dobít, ale jejich vojenská síla je nižší. Musel bych vyhlásit nějakou tu válku. Mimochodem, tenhle ten sám nemá taky žádný peníze. A Slezsko dobít asi nemůžu, protože ty mají se všema spojenectví. Ne, tyhle už jsou taky feudální. Já bych rád dobil tyhle lužici. Ale problém je, že já s nima mám furt příměří, já to prostě nechápu. Já nemám vybraný životní styl. Cena za kasu zbyly minus 50%, organizovaný pochod. Inženýr destrukce moje, tohle by možná... Jo, vyšší růst kontroly. Jako Stewart dává, že tam jsou ty daně, že jo? Ale dobře, já teda dám teda zaměření na bohatství, správcovství plus 3. On v tom sice nemá vzdělání, kuřivoj, ale co se dá dělat? Syna už na to vzdělávám, jo? Já mám žoldáky? Já mám žoldáky, tak možná... Proto nemám peníze. Jo, to je jednorázovka. Chápu. No, odejdou. Že můžu vydírat ostatní, když na ně něco najdu. Bohužel, já ten háček, tu možnost ho vydírat jsem už asi ztratil, když jsem umřel. Když můj otec umřel. V tom případě teda musím asi poslat Gertrudu, aby vyhledávala tajemství. Teda opať blbě. Týčá slavy. Jestli má furt tu milenku, tak by to mohlo být, že jde to z tohle. Právě no, kdybych sehnal třeba... Tyve, tady jsou všichni ale strašně chudí, co to je? Jindřich je furt můj lékař. Nejhorší, že tyhle příjmy jsou fakt měsíční, to je strašný. Já bych hrozně rád feudalizoval, ale ty vole nemůžu. 500. To je strašně drahý, ale... Jak mám do čehokoliv investovat? Univerzita 1000. Tady bych mohl dát pastviny, lovecký základny, to by mi dalo nějaký příjmy. Ale trvalo by to hlavně strašně dlouho. No mám nějaký muže ve zbroji, ale ty budu potřebovat, jestli chci dobít tohleto, že jo. Já zkusím dobít aspoň ty Drážďany. Blbý je, že ty jsou
tady je všude kmenový ukryt. Tady není žádná država. Jediný, co je tady, tak je palisáda. OK, tak za štita už mě podporuje. Dvorní špech odhalen tajemství. Oneka dědictví dítěte tajemství. Takže blbý je, že ona nemá žádný peníze. Papež už má peníze, ale nemá mě rád tolik. Jak to, že jsem bohatý, dítě, a nemám nic, sakra? Ježiši, král Svatopluk byl zajat velkonáčelníkem Kolcelem. No tak to je v prdeli, to je slabá říše. Slaboučká říše, ta Velká Morava. Ty Balatony dobí, kdybych měl nárok aspoň na tohleto. Tohle by mě stálo spoustu prestiže. On je slaboučkej, protože tady prohrává válku. No já vím, no, ale... Jako prestiž se mi zvyšuje, ale ne tak extrémně. To bych musel, hele, to bych musel dát tu diplomacii. Místo správcovství. On si dal tady Augustus, takže prestiž získaná za hrůzu, no. Já nemám peníze, víš, to je ten problém. ...75, prestiž, zisk, legitimity, ztráta stresu. A já nezískávám ani žádnou zbožnost. No mám tady to, ale to nic ne, to dělá jenom trochu prestiže. Diplomatický jemnůstky, jo, jasně. Marie si udržuje vlastnost trpělivá. No, proč ne? Dá, jo. Nedá, tady bych ho mohl opravit, jo. Cena opravy 50. Proč bych ho ničil? Počkat, cože? Já když zničím tady ságu, tak dostanu... Teda mi nic nedává, takže to je jedno. Tak získám 80 peněz? WTF, OK, to není dobrý, já to není dobrý. No, 250, a co teď? Maršál je slabý, super, úroveň kontroly klesla. A je, kreativita mě udivila, že ten již prým je to rvačka, hezká vlastnost neurvalý. No jo. To by bylo dobrý, kdyby se učil válečnictví, ale to je jedno. Takže můžu nechat sepsat epos, kolik to bude stát? Bude stát 50, to je blbý. Jinakže se dát se do psaní, studujeme. Pokud tratíte další peníze, bude pravděpodobně výsledek lepší, no jenom, že můžu získat artefakt. Neokousali, ne, jenom na, já jsem tady získal tyhle dvě baronství a proto to vypadá takhle. Já bych potřeboval dobít tyhle ty, že jo? Ale problém je, že na ně nemám, že já s nima mám furt příměří, dítě. Jak dlouho už jsme, nejsme ve válce, do prdele? Je strašná demence, já bych tady ztratil úplně všechno. Kni na sebe. Příměří, 21 měsíců, ježiš, to trvá dlouho. A já nemám ten perk, abych ho mohl zrušit, že jo. To bych musel mít tohleto, takže hledaž bych pak přepnul, až to půjde, tak přepnul zase na tohleto a udělal tohleto, to pružný příměří. Zatím si tady dám ty závazky a vyšší daně.
Problém je, že Nitru už tady vlastní tyhle ty zmetci. Jo, ten, tak tenhle ten je trošku mocnější. No stejný jsme. Balaton. Reset bodů. Můžu, ale to je 115. A navíc by mi to dalo, no, dalo by mi to tyhle ty perky, no, ale ten stres je blbej, jako už dělá mi hrozný problémy většinou. Kdybych mohl získat víc zbožnosti. Dobře, já teda počkám, až tady záštita udělá tu konverzi a pak ho pošlu, aby mi udělal nárok na Drážďany. Spitimír je zapletený do záležitostí, jo? Nezapomenu za tvé heslo, získává svatý. Radši na vše zapomeň. Nepoužiju Spitimírovo tajemství proti němu. Já to tajemství zjistím. Že mám milenku, že jo? No traity moc dobrý nemám. Prolhanej, cynický. Takže mám, takže... Jo, takže jsem nevěřící. Trpělivej, no dobrý, tak to nejsou tak špatný. A zároveň zlostnej. Třeba bych dobít ty lužice, no. Kdybych mohl vyhlásit ve válku za vévodství za 100, no tak válku za vévodství 160. Ale blbý je, že on pak může konvertovat, že jo. Aha, tak s baronkou Ludmilou Litoměřice máme spojenectví, dobrý. Je, on umřel, aha. Von Slabivor umřel. Ve vodkyně má teda titul, ona. Jakože tady teďka vládne ona, jo? Nebo mám teďka tu doménu? Nemám. Tyve, moje manželka má doslova víc než já, jo? Tak to je hrozný. Tady je Plzeň, Roudleby, Tomás Pitimír. Jo, trošku mi stouply ty peníze, no. Jo, Gertruda hledá ty tajemství, tady děláme konverzi teda. Kdybych získal nárok na tu Moravu, no. Dokud je tenhle blbeček slabej. A navíc já mám vlastně... Jo, mohl bych si ho... Já ho můžu zkusit... Ne, nemůžu ho zkusit vazalizovat, protože je to vévoda. To je blbý. Když získám tady nárok na Nitru. Jako kdybych mu dobil jeho hlavní město, tak bych mohl získat všechno, co je tady, ale zase bych měl tu říši tak ošklivě rozdělenou. A jako asi by to za to stálo. Blbý, že tenhle je nadřazený, no. Hrabství Bzrek, jo, tady to. Škoda, že to nemůžu vyhlásit kvůli všem. Jo, ale tohle by mě stálo, doprve, tohle by mě stálo prestiž, kterou nemám, já nemám nic. Slabivor je tuberkulotický, jo, no, tak to je blbý. Hele, máme odhalený tajemství.
Tajná víra, jo. Maršál postavy hlavy s hrabě s Ptímír. Cecílie dokončila s lekci postavit dětřík o správě pokladny. Zdá se, že nikdo je zájem o zlato. Vlastnost chamtivá. Co pak se nic nenaučíš, ta lekce hovořil o spravedlnosti. Získám stres. Emoce způsobují... Jo, dobrý, tak si dám stres, to se dá dělat. Kdybych měl tu prestiž do prdele. Já si nezbyde fakt, než udělat ten lov. Účastníci mohou získat prestiž. Zvyčuju se z ty vyšší nebezpečí udělat více prestiže. Tak třeba tady, no. Jo, to je Mr. Karavany, toho bych musel jmenovat. Nějaký nebezpečí tady je, no. Hosté, ty teda pozvu, jakoby, jo. Jo, ty se pozvou automaticky. Spokojený zářný vzor, Slávek, Dvořan. Dobře, tak tohle teda najmu, ten je na to dobrý. Teda budu muset platit, co se dá dělat. No a jak dokáže pomoct stres s výdělkem? Co pak to máme? Radu z dynastie von Thuringen, to je kdo? Štefan Durinsko. Ale má koňskou nohu vrozenou vlastnost, no to nevadí, protože... Jo, Radulf, jo, ona ta prestiž je vlastně... Pro ní, ok, já to přijmu, že to je asi, no, jako horší, ale co se dá dělat, ještě mám jedno dítě. Tak jo. Mě to prestiž nedalo, no. Ježiš, velkonáčelník, já ho fakt potřebuji dobít, toho vola, já ho potřebuji dobít, a proč tady je 1800? Tady je blbý. Já že kulhá, ano. Já mám malou vojenskou sílu. Tak zkusíme ulovit medvěda. Tyve, a tady je hodně silná armáda, odkaď to je? Teď má být slaboučkej tenhle ten hajzlík. 1700, ty vole. Potrestaní pytláci, jo jasně. Zvíře je moje. Jo jasně, musí zaplatit. Bohužel to já bohužel přijmu vodost, no, správcovství výzva. Dobře, no, tak mi nezbývá než je propustit.
zkusím na ně zaútočit asi. Běží oni, ale... Počkejte, jak to, že ta armáda nemá velitele, proč? Všichni jsou na lovu, to je ten problém. Tyve, zrovna ve chvíli, kdy já vyhlásím lov, tak na mě zaútočej. Jo, on už je ta armáda je na limitu právě kvůli tomu, že nemá asi Steady Mind the Scaly. Já to musím reloadnout, protože ve chvíli, kdy jsem vyhlásil lov, tak na mě zaútočili, to je hrozný. A zrovna ten, co měl být slaboučkej už. Teď ten lov vyhlásit nemůžu, jinými slovy. No a teď neudělají nájezd, takže jo, dobrý, takže jsem aspoň... Jo, to je teda dobromil. Budu muset asi zvětšit tu armádu, no ačkoliv. Tady je to blbý. Jak to, že mají tak velkou sílu, ale? Vidíte, ještě před chvílí byly úplně k ničemu. Já tady budu muset utrácet. Já mám hrozně malý odvody totiž. To je ten... Jo, já bych vlastně s ním měl uzavřít tu spojenectví, ne? S Dietrichem. Dojednat alianci, máte... Jo, takhle, já musím mít perk obraná vyjednávání. Je možné požádat o alianci bez sňatku. Do prdele. Tak to je blbý, no, že tohle nemám. Takže resetuju perky. Sice mi to dá stres, ochromený stresem, co se dá dělat. Teď já mám manželku. Jo, tu nucenou vazalizaci, proto jsem ji nemohl dát tomu ve sousedovi, ale to teď stejně nebude. Mají víc odvodů, no asi. To bude ono. Tak dám tu prestiž měsíčně za hrůzu. Tu diplomaci za aliance. Můžu ho teď zkusit už vazalizovat, to asi nepůjde, co? Jo, znepokojivá zpověď, ztrácím stres. Kajícný. Intriky snížení stresu. Vlastně jo, on je král, sorry. A jo, fakt je král, tak to nepůjde, no. Já si mě potřeba bojovat, jsou ten Rage, nerabují ani tvoje vlastní državy.
Já vím, no, ale pak by pak mě můj, pak budu mít tady problém. No, jako je pravda, že tady nějak tady moc daně nemám, ale je tady město zrovna. To musím zase reloadnout. Ok, tak s nima nebudu bojovat, protože nemám jak, že jo. Ale ne, ono už se s nima bojuje. Tam je vo... Tyhle, to je demence. Kolik je tady? Tady není ani moc není moc těch uložení. Dobře, tak každých 6 měsíců, no, to dám. A škoda, že není možný nastavit víc těch uložených pozic. Aha, tohle... Jo, ono se to přepisuje pozadu vlastně. Dobře, ale budu to teda muset, budu ty obranné vyjednávání muset stejně udělat. Možná pak budu mít dostatečný odvody, abych na ně mohl zaútočit. Jo, zákony, feudální volby, aha. Já ještě nejsem ani úplně legitimní. Pak budu moc možná vazalizovat ty Milevčany. Jestli teda budu mít dostatečnou sílu na to. Počkat, tohle už nabídli, ne? Tak jo, no. No, teď by mi mohl pomoct s vazalizováním tohohle blbečka. Aha, nemůžu, protože on je tak, on má stejnou úroveň jako já. Musím se izolovat, abych se vyhnul pokušení. Ach jo, no, půjdu do zhýralý, no. Diplomacie, intriky, snížení stresu, nižší atraktivita. Stráví v bordelu tolik času, že se stal jeho druhým domovem. No, lepší by bylo to, že bych chodil ke zpovědi často. Tohle nejde, to musím dát tohleto, no, tu zhýralost. Tyve, pořád mám ty odvody strašně nízký. Vazalka byla zajata. Jo, super. Moje manželka byla zajata. Ani bude chtít asi výkupný. Ale já jsem tady uzavřel všude aliance a nemám prostě dost toho. A nejhorší, že se ani nemůžu jít pomstit ve chvíli, kdy budu mít dostatek lidí. Jo, tak uvidíme, jestli se vyplatí sama. Tajná víra, tajemství. A Spitimír má... Spitimír je pseudoslovan. Stavitel má dobré pověřovací opisy. Jakou nejlepší nabídku můžeš
Můžeš předložit. Ale jděte do prdele. Já tohle nemám rád, když nevyjdou tyhle ty jasný cíle. Takže tady už padla česká vůdá nemají ultimátní unikátní inovace, že můžu mnohout seniorát. Chcel člověk pořád ležit. Seniorát, jo. Já nemůžu změnit fascinaci. Já nemůžu změnit fascinaci, jak tak koukám. Ne, to je rot, to je rot. Je tady to vlastně, co blbno. Já bych ji očekával za 27 let. Za 16 let. Nebo tam dát to... Sakra, jak se to jmenuje, tohle knížecí 100 let. 414 let, 59 let, tak to bude na dlouho, no. Zjídí všechny tituly nejstarší člen rodu. A děti nebudou mít nic. Jo, tohle je obrněná pěchota. Dobře, no, tak ten seniorát. No, lehko, on by se asi hodil. Už se vyplatila. Malopolský odštěpená kultura z Polska. Erkád z dynastie Nit je zkušený léčitel. Ale jakože mají tak silnou armádu. Ty ve mně to ukazuje, že jejich vojenská síla je nižší. A přitom já mám tady 1200 vojáků, to je hrozný, nemám žádný odvody. No to je pravda, tam potřebuješ... tam potřebuješ spíš... To je pak potřeba spíš udělat ten primát, že jo? Navíc tohle by trvalo dlouho, já dám něco jiného. Ne, je to možný, že si najmuli vojsko. Ne, mají velký území, takže velký odvody. Ne, 38% šance na vraždu. No, to je tím, že jsou tribal asi, no. Prestiž má malou, jenom no, je významný. Ale to je jenom o tom, že má plus jednoho rytíře. Já se hned vrátím a se jdu pro vodu.
Kmeny platí armádu z prestiže, tak proto jí má tak málo, ale proto jí má, proto má tak velkou armádu, zmrt jeden. Ale že dokud nebudu moc ani odrazit podělaný nájezdníky, tak to jsem v říti docela. Tenhle se mnou nechce. By vám poskytl nárok na titul výměnou za zbožnost. Cože? Jože, vždyť já mám nárok na hrabství Hradec. Jo, takže to bude 4 roky. 4 roky to tady bude blbnout. Ach jo, já musím najmout armádu, musím najmout vojáky. TF, ale to je úplně úplný nesmysl. Já to nechápu. Já najmu jednu armádu a mám hned obrovský výdaje, i když je nepovolaná. A ta podělaná zbožnost tady prostě není. Má, no, ale já mám zase potíže s těmahle. Jako já tady sice mám... Víte, já mám několik aliancí, ale když ale nemůžu... Oni totiž nemůžou pomáhat s... No, mám tady vojenskou sílu aliance. Ale nemůžu, ale když budu s nima do boje, tak to nefunguje. Aha. Náklady jsou větší, než se regiment doplní. Plná údržba, údržba nepovolaných. Jo, jasně. To tady necháme doplnit. No právě no, to je nejhorší. Oni mě tady úplně vyrabujou, že jo? To je ten problém. A můžu s ním mít alianci? No, žádost o rozvod. No s ní asi alianci mám, že jo? Aha, tak... Ne, oni budou zase... Ježíš, oni se zase rozpadli, nebo co? Jo, rozpadli se, dobrý. K toho bych pak měl využít. Až záštita udělá tady konverzi. Oni se tady vždycky rozpadnou, ty debílci. Mamonářská lekce. Silný smysl pro spolehlivost nám získá přízeň lidu. Takže výběrčí daní, efektivita výběru daní, ohledit ostrý hrady, náklady na výstavbu budovy, ty vole. No, tohle bych potřeboval náklady, ty nižší náklady, ale stejně teď nebudu mít prachy. Ale nechám si tu platbu za háčky. A na zpětí míra bych mohl rovnou nějaký háček vydírání. Možná přijme. Jo, když nepřijme, tak to bude prozrazeno. Trošku ho vydírnout. On má totiž hodně penízků. Vydírání odmítnuto, následek může být pouze jeden. Pff, máš smůlu, kámo, já umím manipulovat s časem a nebudím se to použít. Tvě, tenhle zmrt už tady ale prudí 3 vládce. Cože? Jo, ono je to asi daný, že jo? Ono to bude daný, aby se to nedalo takhle takhle vojebávat.
Jo, tak teď to vyšlo. No a teď ho teda si od něj nechat zaplatit, no. Jenom 50. Ale i to se dá, no. Teď musím využít toho, že to tady dobývají, takže počkat 10 měsíců a pak si nechat udělat nárok na něco. Je, moje manželka je zase těhotná. Dobrý, Slavibor se vzdělává celkem slušně. Nazdar, Tanate. Kdybych je tak... Kdybych teda mohl ty Radomila vazalizovat, ale to nejde. Počkej. Promiň, ale na jakou obálku, Šinilo? Já už jsem ten háček využil, ne? Cecília byla dlouho zajata jedním z domácích rytířů, trpělivá. Právo, jo? Kde ale? Jo, ty myslíš intriky. Jo, počkat, já ho můžu vydírat znova? Jo, tady se podívám, ano. Akorát je teda blbý, že jo, tenhle peněz moc nemá. Bernard, maršál postavit hlavě hrabě svý pití bír, můžu ho vydírat. A hlavně nevydírat nikoho, kdo mě nemá rád, aby se nevzbouřil nebo něco takového. Vydírat jenom lidi, kteří mě mají rádi, jo. Naklonit si záštita má, jo, předchozí uplatnění. Počkat, záštita mě má už rád, tak co blbnu? Tak tohle si naklonit. Tohle by to chtělo si udržet. Tak. Je milenkou postavy Petr Reina, jež nemá nikdo peníze. Je to navíc silný háček, aha. Bernard mě už nemá rád, ale to nevadí. Jo, kdybych na ně získal, jasně, kdybych na ně získal ten... OK, tak máš to a máš asi pravdu. Pošlu tam tu ženskou. Sválně se tam něco najde. A divný, že oni ne... Jak to, že nemůžu po... Jo, tady, požadovat platbu je diplomacie. Ježiši Kristo, mi zaplatí 10, to je hrozně málo, tak to počkám ještě. Získáno, choď vám pomáhat se studiem správcovství, získali jste soustřední student na 4 roky, učení plus 1, dobrý. Je to podle titulu, jako, co je podle titulu, jako síla toho háčku, nebo co? Jo, ty peníze. Tak to bych si měl najít někoho, kdo je bohatý a daleko, ale když to asi. Třeba tady tohodle.
Tenhle velkonáčelník nějaký má, ale to je vlastně pravda, že velkonáčelníka nemá cenu moc vydírat. Tak tady toho panony z panonce. Jo, ale to bude blbý, že... Já nevidím, kdo je... Počkejte, až tady dole ta panony je? Ty vole, to je hustý. Dobrý, na zastoupení naplněno, Bohnana už je 16, má nejvyšší čas. Arabové ty jsou tady a jsou docela silný. To taky nemají peníze. Abásovci. Byzantáci jsou v dluzích, vypadá to, že byzantská říše skončí taky rychle. Není tam celý svět, ten svět, co byl relevantní v tomhle středověku. Takže tady část Afriky, celá Evropa a samozřejmě Asie a tady snad, tohle je snad Čína dokonce? Jo, tohle bude Čína. Jo, tohle je Čína a Indie. Ježíš, už to někdo obléhá, kdo to je? Náčelnictví Dezdau. Jo, to jsou ty, co se tady dobývají. No a kdybych baronství, tomuhle baronství vyhlásil svatou válku. Organizovaná služba, daně z državy. Je, já mám syna. Ok, dobrý. Ale nemám peníze. Kvůli těm mužům ve zbroji. Nos na zisk. Mám tu extra speciální primisím a zboží. Samozřejmě, když na něj máš peníze. Pojďme dál, to se nepovedlo. Umíte celkem dobře smlouvat. Dobrý. Přátel svý postavou vertu velkonáčelník Gardomír. Kde je velkonáčelník Gardomír? Jo, to je Slezsko. Stále o tom nejsem přesvědčen. Čus Danosy, už nechci vidět jeho tvář. Jo, dobrý, budeme kámoši. Kdybych teda vyhlásil tady kmenu Wolf Falkenstein. Náčelník Vlode, kolik má peněz? 126, kdybych mu vyhlásil. Rodkyně Ludmila, buďte mě upřímná. Je v tom někdo jiný, už jsi našla milenku? Doufám, že to zbaští. Já chodím hodně do bordelu, no. Samozřejmě, že ne. Ježiš, nízká kontrola hrabství Praha, proč? Jindřich je mrtvej. No. Ach jo, tak dvorního lékaře každopádně potřebuji, ale musím teda ho zkusit najít. A nevěřící tajemství. Teoklitos, jo. Nemá peníze, ale vlastně to je podle titulu. Že to je host, aha. Tak, Lois má spoustu zkušeností, ale musím mu zaplatit. Průměrná nebo příšerná? No nic takhle tenhle, no. Ach jo.
blbý, ty peníze mi taky stejně, Kobe. Mě taky stejně. Miroslava zemřela. Má vězenkyně Miroslava zemřela v mém žaláři? Počkat, cože? Já přece nikoho v žaláři neměl. Cože? Čili já nevím ani, co mám za vězně, pro boha. Možná, že jsem měl tu vězenkyni. Jo, dáme i 100 díky za follow, díky. Vojenský. Co no? Žoldnéři? Není, tyjo, není. Jo, tady. No, už žádný vězně nemám, jasně. Jo, vlastně budu muset platit víc, ale dá, a budu mít víc prestiže, ne, to mám i tak, ne, ale aby mi dal ty, ty zkušenosti ze životního stylu. Kde jsem sehnal tohle, křepelčí drahokam, nízká prestiž, to je zajímavý, to dává trošičku vyšší plodnost, ale tu já už nepotřebuju, takže si za to nechám dát prachy. Tak, který je teda... Tady jsou nějaký odvody, ale to je... Je to kmenovej úkryt. Jenže blbý je, že když jim vyhlásím tu svatou válku, tak zase přijdu o to... Pak přijdu o ten mír, že jo? A ten nárok se dá vypracovávat jenom na... Jenom na hrab stojí. Navíc je to okupovaný. Bych vyhlásil tu svatou válku za celý vévodství, že jo? A nebo v Praze konečně udělat... Nebo ušetřit v hrad v Jaroměři, nebo v Čáslavi na ty doly. Jo, kolega tady postavil lovecký ubytovny a malou pevnost. Ale pro tady je problém, že to je hrozně... No, jako tohle by mi dalo, to bych pak mu musel ten titul sebrat, ale jako dalo by mi to plus 3 peníze měsíčně, a to už by to bylo docela dobrý. A ještě daně z državy a vyšší růst rozvoje. V Chotěbuzi nic není, tady to je... 183, no, ten má... Dobře, zkusím teda dobít ten Falkenstein, když se mi povede toho týpka zajmout, tak bych měl dostat jeho prachy, že jo. Jo, správce tady zvyšuje rozvoj a trvá to ještě, bude to trvat ještě 10 let, no. Jo. Vévoda Vasil má tajemství. Jo, zavraždil hlavy hraběte Slavaka. Nejen krutý a bezcitný, ale taky nečestný. Bude přijato a dávají prachy. Nemá dost zlata na zaplacení, jo? Já právě nevím, kdo byla Miroslava. Tak, váleční šmelinář, to je moje odírat podané Hergold, daně od vazelů, to je 10%, to je nic. Já mám strašně nízký daně, oni mě prostě ví, oni se mnou vyjebávají. Tak, udržba mužů ve zbroji za hrůzu, to by nebylo zlý. Já vím, jak si to myšleno, ale třeba ho zajmu, že jo? A hlavně to jsou jeho peníze v jeho doméně. Takže bych je měl získat, ne? Měsíční příjem za úroveň stresu, to je moje doména, to by... To napravo je za stres. Co? Administrátor? Jo, nárokovat trům proti lenímu pánovi. Ty, já bych potřeboval ty odvody od vazalů, přímě řečeno. No jenže, zase to bych musel mít tu úroveň stresu třeba na úrovni 2, to je hrozný.
Já mám teda úroveň stresu 1, takže se zhroutím za 5 let, nebo kdy to bylo. Tyhle vyšší prestiž, nižší náklady na výstavbu budovy. Ty vole. Efektivita výběru daní je úkolem člena rady, který provádí správce. To není nic moc. Doba stavby budovy, doba stavby državy, růst rozvoje v hlavním městě. Vys dobrý veřejný mínění. Extort subjects. 250 zlata. A 25 hrůzy každou, jo, aha, tak to vypadá, že to je celkem OP věc. Já jsem Heart of Iron 4 přece už dlouho nehrál, na nosy. Tak já to zkusím, schválně. Nebude k dispozici po dobu 5 let. Předmět odírání, mocný vazal. Ježiši Kriste, já tady vydírám svoji manželku, to je hrozný, neboj se, nechám zaplatit všechny. Ztrácím 20, je to, aha, jo, je to tyranie. Jen žertuj, Ludmilo. Jak jsem na tom s legitimitou? No jako legitimita, nepatrné snížení nákladů. Kolik je to? 30? Jo, to moc, jo dobrý, tak to je v pořádku. No i když 10 názorů na moji osobu, tyranie. Dobře, zkusím to ještě jednou, třeba nepůjdu za Ludmilou. Ty vole, já chci odírat podaný, jako blbý drny, který nejsou schopný se ani bránit. Ne svojí manželkou, pro boha. Jo, a můžu navštívit bordel, aha. Počkej, když jsem si to uložil předtím, cože? Nebo jsem se uklikl. No tak bordelů bylo ve středověku i ve starověku plno, že jo? Ježíš, já jsem to uložil moc daleko zpátky. Tak asi tam nebude animace, že jo? Ztrácím 15, takové své volné chování má i svá rizika. Posedlost. Ježiši Kriste. Jo, spali jste si judy tady, to po mně taky touží. Trochu fantazírování nemůže ublížit, takové své volné. Někdo mi to určitě pomůže překonat. Jo, půjdu do bordelu, chápu. Neměl bych Judita takto. Trocha fantazírování nemůže ublížit, že? Hej, já jsem ztratil stres, jenomže mám erotický fantazie o nějaký Ludmile, tak to je dobrý. Tak, to je moje doména, už vás tolik nezmáhá stres. Jo, aha, vysoký stres snižuje plodnost a zdraví. Chápu. Neboj se, nechám zaplatit všechny. A již mě moc rád nemá, budu se ho muset naklonit. Odhalili jste dědictví dítěte tajemství. Jo, ale tohle je nic, tohle není nic, tohle ženská. Aha, já už proti němu intrikuju. Jo, to je pravda, no. Ježíš, tak teď už jsou zase jednotný, no já se z toho picnu. Počkej, tak to, že nemáme ten nárok?
To je konsolidační balíček, perk. Hearts of Iron 4 je fajn, akorát se to blbě ovládá, je nutný hrozný mikromanagement. A prosím tě, co je konsolidační balíček? Jo, jasně, jasně, to odírání podaných. Královna Katarína byla exkomunikována, aha. Papež mi asi nic nedá, co? Ne, že už mám prachy. Jo, aha, teď to bylo. Můj neschopný kancelář uznal vévoda Ernst národ na... Ježiš, to je debil. Naklonit získá postup, no já samozřejmě. Dobrý, mohl jsem získat, doslova jsem i dvěma slovama získal prestiž. Já bych jim vyhlásil tu svatou válku. Vévoda Vazil stal, jo to je ten samej, okej. Okay. Teda budeme vydírat. A hezky mi zaplať, kamaráde. Jedno, víme všechno, co máš. Já už budu mít skoro dost peněz na to, abych mohl vylepšit ten kmenový holding. Můžeš jít do Říma pro víru. Počkej, jo, to vlastně můžu. Sakra, jak se to dělá. Nechat, pokud dáš ten maršál, Orda prostě dopusneš přes síl. Tak já vím, ale to pak zase není, to pak to, pokud to je, to funguje jenom, když jsi skurvený Rusák. Tam, kde máš lov. Jo, sorry, to je tady. Je bohužel to 135, zisk legitimity, ztráta stresu. Jako získám tu zbožnost, no. Radši ne. Hele, já si udělám, já jim vyhlásím tu svatou válku teda se svojí aliancí. Problém je, že oni může, teoreticky bych je dobil, tak dobrý. Když se bude zbytečně zabývat intimnostmi, tak jí to prospěje. Cecílie, ježiši, je 13. Proč se probovat Cecílie skrývá všetní gufonách služebnictva? Protože se hraje na schovanou, jak tvrdí, vypadá jako někdo dospatřil ducha, třese se, zírá do zdi vytřeštěnýma očima. Ach ne, já vím, co se stalo. Musela vidět, jak spolu dva sloužící tedy jak si ehem show stali. To ubohé dítě vypadá šokovaně, vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby dospěl s tím měla v takovými důvěrnostní problém. Chlípná. No se neboj dítě, až to spíš, tak to pochopíš, ne. Zdravím ke svému dospívání, Marie končí se vzděláváním, tak jak se dostala, no docela dobře, no. Takže ona má 13-kovou, jo, oni si ji odvedou. Obvinění z čarodějnictví, takové důkazy jsou k ničemu, jo. Látka, potřísněná krví, vraní peří, divně páchnoucí lektvary, to jsou věci, které překládá skupina vesničanů z Plzeň jako důkazy, že Břetislava. To je nějaká bezvýznamná, že Břetislava své chýši na kraji vesnice praktikuje čarodějnictví. Vesničané tvrdí, že takové věci mu způsobí špatnou úrodu a žádají, abych tyto činy potrestal popravou. Bůh trestá takové činy. Popravit. Ježiš, abych mohl získat zbožnost. Čarodějnice. Nový rádce by se hodil. Ne. Hippolytos Milenec, jo, to je jenom dvořan, ten je bezvýznamný. Nemá peníze, takže mi nemůže zaplatit. Jsou ještě dva body božnosti na tu svatou válku. Tohle by mi navíc zvýšilo ty daně skrze ty obchodní základny a tady by se stal hrad, ale hrad, myslím, může dávat? Ne. To je hrad, ano. Takže dává daně. A ještě zvyšuje odvody a všechno ostatní. Takže to je dobrá investice, jo.
Tak já mu teda vyhlásím tu svatou válku. Se svojí aliancí. Máme tady alianci, jo, oni jsou slabí, takže by to mohlo být dobrý. A teoreticky bych mohl teda dobít, jako asi se to nepovede, protože oni můžou přijmout svatá válka za vévodství, které drží slovanská vláci, si tyto budou zabaveny a všichni katolická vláci se stanou vazali ve, jo, takhle. Aha, jo, oddanost, já potřebuji ještě oddanost. Bože můj. Tak hold jenom ten Falkenstein, no. Tak oni to šli dobít teda. Deus Vult přesně. Bohužel to nešlo moc, bohužel to nešlo udělat na celý to vévodství. Ježiš, ale oni tady pobíhají po mojí zemi a já je nemůžu dohnat ani, to je hrozný. A teď se navíc ty dvě armády spojí a bude to ještě horší, no ty vole, teď je neporazím už. No vyhraju, ale s těžkýma ztrátama. Pokračuj, to snad zvládneš. Jo, oni jim teďka přijdou na pomoc, že jo. Tak to nevyhraju. Jako jednu. Jednu vyhraju. Teď už zase prohrávám, no. Vyšší růst rozvoje. A kde je moje aliance vlastně? Moje aliance na to prostě sere. Ty vás snad stihnou. To je strašný, jak tady pobíhají a já s nima nemůžu ani hnout, protože prostě nejsem schopný jí dohnat. Počkejte, jak se povolávají spojenci? Aha, to jsem asi musel v tom vyhlášení války, co? To se dělá v tom vyhlášení války. Ne, já mám nějaký spojence z těch sňatků, že jo? No, tyhle by tam měly jít se mnou. Štefan a Meningos.
Ale upřímně řečeno, já vůbec nevím, kde bych je měl povolat. No, spojen s útočníka prázdno. Jo, tady. Tadyhle to nepřijme, OK. Ký pošlu teda k jinému dvoru. Typ, a typ čeho, prosím tě? Typ vojáků nebo něco takového? Dvořany, no, co tady je. Sloužit jako členové rady, sloužit na pozicích u dvora, sloužit v armádách. Všechny ženy prodej za váček, já už ale žádný nemám, ne? Nemám, no. Nahoře tu lupu nic. Jež tomu jich musel zaplatit teda brutálně. Já vím, že tam je epidemie. Já vím, že jich je tady hodně, ale problém je, že já můžu najít manželku, aha. To není mor, to jsou jiný nemoce. No tady možný ještě vyhraju, ale... Ježiš, on umřel. Ježíš, tohle nemá cenu. Mně se to já nejsem schopný ani dohnat a pak mi ještě vyhlásí válku 5 dalších. Všechny prodej, i když to jsou vesni. Já nerozumím, co znamená slovo vesni. Jo. A jinak, když jsem změnil ten, když jsem tady dal rodinný stav svobodní, tak se nic nezměnilo, víš? Dobromil, můj rytíř. Tento sňatek nevyústí v alianci. A já nevím, co se snaží říct, nebo proč mi radíš, abych je provdal za vesničany. A ty dva meče jsem tam už dal několikrát.
Rytíři schopnější lídry, jo. Jenže to bych ho musel najmout, že jo. A přímě řečeno, jako rytíři se vybírají jinde, se vybírají tady. A... Jo takhle, nemusím mi platit, když je přiřením, ale tenhle ten nechce, tenhle nechce, choď. Tenhle choď nechce, jinak tady jsou, jinak tady nikdo není. Ano. Není u mě na dvoře a kvůli tomu ho nemůžu oženit, ale nemůžu, ale nebudu ho platit. A nemusíš je, a takže ta fráze, že nemusíme platit, když je přiženíš, ke v dvoru nefunguje. Král Ludvík Oktavy, abych jí mohl prodat za krále Ludvíka, jo? Ty vole. Je mojí matku za někoho provdat, jo? Jo, když tam bude teda třeba tenhle, což je asi dvořan postavy kapitán Vratislav. Tak se z něj může stát rytíř pak, jo. A blbý je, že on nemá skoro žádnou bojovou schopnost, ale může z něj být velitel. Tak teda takhle, no. No a teď bude jako můj velitel, nebo co? Já to bych ho musel dát do rady. Problém je, že z Pitimíra musím teďka vyhodit z rady. Jako teoreticky by maršál mohl být někdo jiný, ne? Nebo to musí být maršál? Okay, stačí, když bude rytíř, jo? V tom případě teda... Čili, jak se jmenoval? Dalibor. Je, on má ale hrozně blbou tu schopnost boje, jako bojovou zdatnost. Takže Dalibora donutit a může teda velet, jo? Je, tady tohle jsem ještě nezadal, tomuhle jsem ještě nezadal vzdělání. Takže by mohl velet teďka už teoreticky, jo? Zase jsme teda zvýšili kontrolu. Kdyby to chtělo ještě hrabství Hradec.
A ještě tady je korupce. Že teoreticky bych jí mohl prodat za toho Franka, no. To by vlastně se celkem vyplatilo. Krále Ludvíka Koktavýho, západní Franky. Čat, ale kde je? Kde jsou tady tyhle ty? Nejjasnější dože o to. To mi totiž, on to přijme, sice velice málo. Morganický sňatek, to nevím, co znamená. Jo, on je ze mě vyděšený z nějakého důvodu, aha. On je to bázlivec, tak proto. Tak jo, dáme si aliance s Frankama. Já jsem mu vypálil jeho současnou manželku, sorry. To bylo asi celkem neslušný, no, ale co se dá dělat. On se mě bojí z nějakého důvodu. Povolat do války na království západní Franky. Ale počkat, Teďka jsem se s nima přiženil, cože? Jak ztracená reputace? Jo. Ale to není fér. Ne, počkat, to je, pardon, já se omlouvám, to je Lotarinský, připojí se ke mně ve válce. Jo, oni jdou proti němu, tak to samozřejmě. Přímo, ale s kým teďka válčíme? S těmahle, jo? Jo, jasně, oni po něm všichni jdou, tak proto asi. Tak, já musím poslat Gertrudu někam hledat nějaký ty tajemstvíčka, abych mohl vydírat. Papeže vydírat nebudu, král Ludvík II, jo, italský král, kdybych našel něco na italského krále, bylo by to fajn. Vypadá to, že tady celkem dobře rozvíjí, kolega. Jo, kdybych je dobil a získal vězně, bylo by to fajn, ale já ani nevím, s kým teďka válčím. Ty vole, jako celkem dost tady válčíme. S Itálií, jo? To se asi neubráníme. To se ty Franky úplně rozpadnou. Bože, jim může uzavřít sňatek. Ale s kým? No jo, jasně, já vím, že Frankové byly pohrobek té záporožské říše, však se z nich taky pak rozpadly na Francii a Německo, že jo. Slovenská, Česká, jo, Bohuslava z rodu Přemyslovci, takže by to byl takovej, jasně, to by bylo tak trošku, ty vole, architekt Prosperity, ten měl dobrý vzdělání. A on nemá žádný tituly, ale kolega. Toho bych potřeboval. Rodana, jo? Tak jo. Já vím, já jsem si ho ani nevšiml, já jsem ho ani o něm nevěděl, že tady existuje, že jo? Ale, kde to je? Já mám ještě Bohdanu, to už je provdana a tady kolegu. Že jo, že on by měl... On by byl skvělý, jako kdybych mu dal nějaký titul. Aha, jeho dítě může mít intelligent trait.
Já vím, no, ale když mu dám teda tu Plzeň, tak do ní... Jo, problém je, že já do té Plzně nebudu moc už investovat. Nebudu moc tady... Dobře, tak já mu teda... Byla vytvořena frakce proti mně. Dobře, já teda bratrovi dám titul vládce Plzně. A ty peníze teda zainvestuju asi spíš do Prahy, no, ačkoliv... Zase problém je, že kdybych z tohohle udělal normální državu, tak za to... Kdybych za to udělal hrad, tak by z toho byly dobrý peníze docela. Z tohohle mám hovno a ne daně. No i když... Ne, já mu to dám. To se bude hodit. On je na to dobrý, on je dobrý správce. Ještě bych mohl někomu sebrat titul. Jo, to má moje manželka. Moje manželka má větší říši než já, jinými slovy. Baronství Cheb. Bourbonský nárok na hrabství Dijon. Já budu mít válek, že nebudu vědět, co s nima. Blbý je, že když jí seberu titul, jo, a nemůžu. Porážka. Prohráli jsme válku. Jarl získal sporný titul. Okej, tak ty se roz... Váš příspěvek by byl menší než požadovaných 100, takže nedostanete nic. Jo, takhle, spojenci se rozdělili prestiž. No, ono se tak trošku nepovedlo, nevím, jak se to dělá, já nevím, jak se to ovládá. Jejich vojenská síla je mnohem nižší, tyhle, teď bych je mohl dobít, ale já furt nemám ty nároky. Ty nároky jsou hrozně drahý, to je ten problém. Takže bych místo... Ne, postavení držav je taky... Jo, nemůžu stavit nový državy, protože nemám plánování měst, aha. A jo, Slezsko se nám rozlezlo. Já bych potřeboval dobít to Polabí, že jo? Jo, ona je můj spojenec, takže ji nemůžu odebrat titul. A dobře, bratrovi teda dám zprávu Plzně. Abych teď neměl ale ještě menší armádu. A když mám teda ty peníze, tak tady bych teda mohl... Můžu od zpětí míra se to vzít nemůžu, že jo? Kolik mě budou stát ty... Hele, 485. Zkusit od někoho si vydírat ty peníze. A následně tam postavit ty doly, ačkoliv on je problém. Já mám háček na svého syna, jo? Jak mám háček na svého syna? Pulcheria nemá nic, tenhle taky nemá nic, Spitimír. Tak já ho zkusím vydírat zase. Nevím, jestli bude mít radost, ale co se dá dělat? Jo, a můžu si vzít vlastně perk. Zlatá sebejistota, měsíční příjem za úroveň stresu. Já teď ale žádný stres nemám. Tak náklady na výstavbu budov si asi dám nižší. Ale je mi to líto, bratře. Teda bratranče, ale... Nyní se tajemství nedá použít k vydírání. Jo, takhle, aha. To musíme zase vlastně počkat. Bernard, maršál postoje z Pětimíra. Ale... Mě nemá rád, ale to nevadí. Počkat, já jsem se uklikl. To by mělo tady diplomatický, ne? Protože nemůžu... Jo, host postavy je nevěřící. To je asi jenom... No jenom u těch, co mají nějaký titul, no. Tak.
Gertruda se teda snaží něco u Ludvíka najít. Jo, tady se furt bojuje, jinými slovy. A já nic nedělám. Ježiš, oni tady... Problém je, že já se v tom nevyznám, v té mapě, já vůbec nevím, co se děje. Naklonění návštěva, jen mi ukaž své pokoje. To je jenom, že... Podle mě se to rozpadá. No rozpadá, no, to je ale kanonický, že se tato, říš, tato, takhle v této podobě Itálie existovala jen pár let. Když se snažili obnovit ten Řím, no. Já s ním mám vlastně alianci, OK. A hrabě Klotér má milenku, OK, tak toho bych mohl zkusit vydírat. Následován stíny. Achievement odemčen. Znej 10 tajemství zároveň. Ježíš, já jsem za u něj jí zavřel, jo. Morava, hele, Morava je slabá. Mohl bych jim vyhlásit válku o svůj nárok. Tak jo. Počkat, nemají spojence. Když dobijou jejich hlavní město, tak by to mělo jít. Nedostanu to celý, protože tady Balaton mi to vyžral, ale to se nedá nic dělat. Je no, ale problém je, že oni už tady mají část toho. I když vyhraju, tak prostě získám jenom pár těch domén. Ale to nevadí, to nevadí. Kolik mi může? Ježiši, oni utíkali. Ty, oni používají taktiku, jak skurvený Římani na Hannibala. Jo, tady je naštěstí neschudnej terén. No můžu mít mistra karavany, no, ale toho bych musel platit, ale jako jo, já ho najmu, proč ne? Vypadni. Dalibor průměrnej, no. Jo, Dalibor, počkat, Dalibor velí armádám, velí, takže tam pošlu Loise. Ten není moc dobrý. Problém je, že já vyhraju, jo. A oni pak půjdou stejně dál. Nemůžu dobít to jejich hlavní město. Tak, ty cíle už architektka Prosperity. Správcovství plus 6. Jo, armáda utrpí oslabení. Zasnoubení se mohou vzít.
Hrabě Ansado, Ježíši Kriste. Počkat, počkat. Když procházíš obsazenou pevností, jo? A proč to teda způsobí ztráty, když to je jenom neobsazená pevnost? Jo, že na tebe útočej, chápu. Já nevím. Bože, bych chtěl do rady a on je... On by byl dobrý správce, tyjo. Můj správce, vazal a rytíř. Problém je, že mě už teď nemá rád, tyjo. No, ale jestli je to mocnej vazal a navíc můj bratr. Nedělal si nic, jaký smysl má spojenectví, hned ti pošlu. Teď mě bude vydírat, tyvo, já nevím. Království západní Franky, já tam prostě mám poslat armádu, truhla zlata by ti měla... Neměl jsem tvrdit, že pomůžu, no, jsem... Aliance zrušena, já jsem přišel v alianci, pane bože. Neměl jsem mu tam dávat svoji ségru, to se mi nepovedlo. Musím prolomit další obléhání. To by bylo dobrý, kdybych mu tohle řekl, no. Když možná jsem mu měl spíš zaplatit. Ale stejně se západní Franky rozpadnou. Dobře, snad to ještě půjde, no. Jo, jako Trump, přesně. Neměl dostatečný výdej do armády, tak jsem ho tom nechal. Hned se vrátím. Tak, spojenec, jo, ještě pořád to máme. Třeba bych dobít to město. Gates, cíle architekta Prosperity. Tak když dobiju... OK, tak hrabě, Bohemond, toho teď můžu teda vydírat. No nic, tak jsem to odhalil. Počkat, proč nezaútočili?
Okay, Gertruda už nepokračuje hledání tajemství, pošlu ji teda zase o kousek dál. Dobře, královna Charlotte. Jo, protože ten král umřel asi. A mně už to nedává žádný válečný skóre. Musím varovat dveře. Vedvořané s... jo. Kdybych se jen dostal kousek blíž. Zjistím, o čem si povídají. Získáváte 20 hrůzy. Nejsem si jistý. Musím varovat Božeje. No, zkusíme to. Podezřelá debata. Odhalujete hrabě Božej úchyl. Jehehehe. Dobrý, tak toho zkusím vydírnout. Jo, můj bratr je úchyl. Super. Tak si od něj vezmu prachy. Neprokovaný východ v steku, jaký přijadová dvorní špeka dvertu, Gertruda přišel jako z blestištého nebe. Ona byla v poslední době velkým stresem, aby se chovala takhle. A že je úchyl, má ošklivý sexuální touhy. Nevadí, já musím obsadit to město hlavní. Že už mi to nezvyšuje válečný skóre. Já vím, ale ne, byli prudérní všichni, takže se na to tolik se na to dost hledělo. Eufemie z dynastie Přemyslovci, jo. Poručník budu já tedy. Počkat, Eufemie, ale no tak, já potřebuji rozkliknout. Dobrý, vzdělání má zaměření. Starosta ujištění naplněn, udělám další pokus. Tak, když to teďka dobiju, tak bych měl zajmout tu královnu a získat všechno, co chci. 12 milionek a za církevní peníze jim stavil baráky. Jak to, že mě nepodporuje můj biskup? Jo, víra vaší postavy zajišťuje, že vrchní kněz je členem rady. Má nesmírnou moc a více než hodně se o ní s vámi podělit, pokud už zůstanete na straně dobrá. Ale nevím, proč mě nemá rád. Jo, to je novej biskup, aha. Jak kulturní přijetí? Ježíš, on má baskickou kulturu. Papež jsem poslal Baskyčana debilního. Jo, já vím. Ten je onen legendární papež, jak ho údajně zavraždil manžel jeho milenky a doboví špinímaři o tom říkali, že konečně zase umřel papež v posteli, bohužel ne ve své. Bezbožný ničema a je to biskup. Ambiciózní kulturní přijetí, Ježíši Kriste, tak s tím to bude těžký. No, nějakou logiku ten celibát měl, no, nebo má. Tady tyhle nočtu? Nebo myslíš tohleto? Jo, teď mám cíl, že mě neschvaluje můj vlastní podělaný biskup. Ježiš, ale tady to skáče strašně. Jo, zajmul jsem Ostrivo, jasně, toho můžu teda dostat. Dvorníč pěcho dohledno tajemství. Robert z dynastie Dambuson, ten taky nemá prachy, tyhle tady nikdo nemá prachy. Gertrude dokončil hledání tajemství, Brno je okupovaný a já můžu teda asi, já mám teda vězně, můžu ho teda jít nechat vykoupit. Vyjednat propuštění, získat slabý háček, najmout. Nebo on žádný peníze nemá, no. Což nějak mimochodem my to nestíháme, no jo. Že některý měsíce jsou zkratkou jiný květiny plný jménem. To je asi jenom chyba prostě.
Nemůžu prosadit požadavky ještě pořád, když jsem dobil jejich hlavní město. A škoda, že nemůžu si, že si nemůžu vzít nárok na tyhle ty, ale to když tak potom, to bych musel získat nárok na celý to království. To dá se to vůbec, nebo se musí vyfabrikovat nároky na všechno ostatní nejdřív. Nikdo nemá prachy, to je ten problém. Já vím, no, a problém je, že už mi to bitvy nezvyšujou. Dobře, budu okupovat další državy a... Nemám s Velkou Moravou sňatky, ne? Počkej, proč jsem tady měl jedničku dvorní artefakty? Zjeděno společně své vodství Čechy. No. Pokud splňujete požadavky, pokud nesplňujete, tak nějaký bonus majestátnosti dvora. A když ho zničím... Můj výrobci rodový prapor. Jo, jasně, to jsou... Jo, že jsem ho ukradl, aha. Aha. Jo, a já, aha, on je to dvorní artefakt a já nejsem král, tak proto. Ho zničím za peníze v tom případě. Počkejte, proč nemůžu okupovat? Já můžu okupovat jenom... Je tady hrát? Proč ho nemůžu okupovat? Deset měsíců, ty vole, ty příjmy. Já potřebuji vylepšovat svoje državy. Organizovaná služba, daně z državy plus 5, no to dobrý, no. Ale škoda, že za ní nemůže někdo zaplatit. No, vykoupit. Ne, není nějak, no jako v schopnosti má, ale najmout ho. Dobře, jak takhle, no. Sice na ní budu mít jenom slabý háček, který k ničemu, když nemá prachy, ale co? Vévodkyně Cecíle dostala tuberkulózu. Je, to je moje... Ne, ona umře. Dobře schválená odvodová služba, jo, to jsou dnes, držíme to jen něco. Zpomalení výstavby, no super. Ježiš, to jsou ještě ke všemu nájezdníci. Počkat, ty ve... Naše matka Miloslava zemřela. Rip. 59 let, no to není moc. Margareta z dynastie. Ježiš, tam jsou, já mám tajemství jenom na debily, který jsou úplně k ničemu. Nakloněn, nekalé spiknutí, jen jsem se snažil udělat dobrý to. Můj pane, biskup z toho ukončil veškerou konverzaci, že jel mu nahý zájem a to množství dopisu požil do známku neklinkalých plánů a nabil dojmu, že... Ach jo, tak to je blbý, no. Ten se mnou nebude chtít mluvit, no. To je blbý. Vyšší rozvoj v hlavním městě, ten by se celkem hodil. A dobrý veřejný mínění.
podrobné účty. Nižší údržba za hrůzu. OK, dám tohleto, no. Nemá mě rád, no. Nemáte na ní silný háček. Nezískáte odvody a daně z jeho církevní državy. Bych na něj musel zkusit najít nějaký to tajemství, ale silný háček to asi nebude. No nic, až tam dodělá ten úkol. Jo, dobrý, o to se postará tady můj vazal. Vratislav je můj syn, počkat, mám. Dobrý, vzdělávám. Proč ho vzdělávám na intrikánství? Já se ukliknul nebo co? Je okouzlu, on je okouzlující, takže to má lepší. Vral bych mu teda poručníka a já moc, jo, bohužel, no. Počkat, když mu dám... Ne, kde se to má? Tady. Kdybych mu dal biskupa, tak by mohl biskup dostat, jo, 15 názor na mě, no. Sice teda nevím, on je ničema a... No dobře, já mu to dám. On má dobrý učení, no, ale ne nic jinýho. To má docela... Jo, on byl na pouti. On je ještě ke všemu zdatný, ale zároveň je nemohoucí. Ježíš, on brzo umře stejně. Jo, on je starý, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, protože už za chvíli od něj bude pokoj. Ale Bůh ví, koho sem papež pošle příště. Ježíš, a já musím dobývat další. Jo, Majko, pustil jsem se do tohohle, přesně. Blbý, že spousta měst vnitře je okupovaná někým jiným. A já tady musím, já tady okupuju už půlku tohohle království, ale nemůžu prostě dosáhnout toho, co potřebuju. No. Já vím, ale nechci, ale asi by bylo dobrý. Asi není tady žádná armáda utrpí oslabení. Dobře, musíme okupovat všechno asi. Taky mám toho mistra karavany, mám. Dobře. Tak Eufemie dospívá, vzdělaná knihomolka. Ta ještě choť nemá. Který to je? Počkej, jo, to by měl být. Ty vole, tenhle má válečnictví 25. Daliborově 49. Jo, dobrou. A teoreticky bych si mohl získat někoho, kdo je taky dobrý ve těchto těch věcech. Sadistický, ježiši. Ty vole, nemusíme ten středověk brát tak doslova zase. Ježiš, tenhle je zase bezcitnej. Počkat, Durinsko? No, s tím aby se aliance asi hodila, třeba proti Polabí. Teoreticky bych...
A jak ten rod šlechtit, aniž bych měl incesty? To nechceme, aby jí mlátil, přesně. Ale jo, to bych asi mohl, no. Tak rovnou nebude přijato. Jo, vévoda Meginus, Rakousko, tak. Tak a prosím tě, pomoz mi. Ale hrabě byl součástí spiknutí vraždy. Ten bude dobrý, to bude hodně peněz od něj. Tak a zaplať. 50. Takže pravda pár celzrů přemyslovců matrilineárně. Jo, 200 let vedu. Musím ještě přemyslovci tam vládnout, potom si jedné z těch dcer. Ale jo, asi bych, to je vlastně pravda, že bych mohl brát ty matrilineární svazky. Prioritně nad těma patrilineárníma, to bylo dobrý, no. Něco jako v Duně, po vládě imperátora Leta II. Božského imperátora, tak taky prostě jak vyšlechtil v lidech ten gen, aby nebyli vidět před zvěstným smyslem a připravil to tak, že jakmile byl mrtvej a oni mohli, tak se rychle letěli do celého vesmíru v rozptylu. Každý sám zase přísám, potom až si budeme vyrovnaní. Musím s tebou mluvit o samotě, jak oček uší, které mu poslal, protože to je něco velmi zajímavého. Jak vidíte, ty si myslíš, že si můžeš křáp klást požadavky? Pověz mi to, nebo uvidíš. 33% šance na to, že bude zraněný, ten mě nemá rád, takže jo. Tak. Tak, Gertruda má milence, ale tak to nevadí, ne? Nevadí, Gertruda je v pohodě. Člověk tady nekouká, příbuzní všude. Jo, přesně tak, no. Dobrý geny se poznaj. Práncovo ovládání válečného cíle. Jo, tady je ta rovinská holehorečka. Ale ne, proč mě zase vždycky někdo... Já musím zase odejít se svojí armádou dobývat zpátky svoje území, to je blbý. Armáda, co má 300, okupuje mi tady město do Udleby. No a jak to, že mi to tady furt klesá válečný skóre za splnění cílu? Tyve, tohle je celkem účinný, ale když člověk hodně všechny vydírá. Budeš mít bastardy bez svých genů, jestli je pravda, že jsou bastardy, rozdělí to pak vazaly. Bych je musel legitimizovat a to nehrozí. Kdy se berou takový pitomci, ježiši. Jo, že válka trvá moc dlouho a mně se nepodařilo ještě si dobít ty sporný území, co? Ježiši, ale to je v prdeli. Já tu armádu sice porazím, ale ona nestratí skoro žádnou sílu. A pak mě jde zase otravovat.
A já musím 6 měsíců obléhat svůj vlastní hrad. Ne, háček mi vypršel. A ona stejně nemá prachy. Jo, zbytev už plus 50% maximum. Musím dobít tady ty území. Jen co teda si... Snad mi něco udělají i ty Rakušani. Mohl bych už teoreticky Plzeň vylepšit tady. Jo, nemůžu, protože to je mýho bratra. Můžu začít... Jo, ty doly vlastně. Můžu postavit tady ty doly. Ale problém je, že... Že z 5 mír by pak nebude stejně platit moc daní, protože má daně třeba 20%, to bych na to musel získat nárok sám. Tak si ho postavím v Praze něco. Už je mi 44, sakra. Už se mi taky pomalučku krátí čas. No, jde to vůbec? Rabství Hradec. Aha, můžu, dobrý. Ztrácí 80 názor, okej, ten mě nebude mít rád. Jo, ale povstane v otevřené spouře a ztrácím legitimitu, protože nemám na to legitimní důvod, takže nemůžu, no. Jedno. Jo, tohle je ten jeho, jo, já jsem mu tady postavil sídla a on mi z nich neplatí daně, zmrt. A državy se, hele, můžu postavit, je, já jsem postavil hrad. Stavební náklady budou vráceny. Ježíš, zrušit a zrušit tady je. A jak postavil spíš město, no. Ach jo. Zaplať, vole. Já můžu požádat o nárok jeho, jo. Teoreticky bych mohl. Jo, když zaplatím 500 víry, tak může, a papež mě bude mít rád, tak získám nárok na království Velká Morava. Přesně tak, mám složky na všechny. Nicméně, teď bych tady teda postavil... ty farmy asi. Něco, co mi dá nějaký peníze. No, toto hrabství velikost odvodu plus 1%, anebo vylepšit hrad. Ježiš, já tady... Jo, aha, tohle je malá pevnost na kopci, a když ji vylepším... Tak to nezvyšuje daně, jenom tam je vyšší posádka pak. Tohle můžu postavit teda rovnou.